Tak klasiku, ty jsi se vrátil z mistrovství Evropy, už je to teda nějaký pátek, ale od té doby jsme žádný rozhovor nedělali. Včera jsi měl další závody, o těm se budeme bavit později. Pojďme se bavit o tom Řecku, to bylo mistrovství Evropy, jo? Přesně tak, to bylo mistrovství Evropy GPA. Bylo to 5. probíhal, ty závody probíhaly mezi 5. a 8. květnem. Jo, my jsme závodili, nebo já jsem závodil, kolikátýho, tyjo, 7. 6. nebo 7. no. Teď ani nevím, už to nepamatuju. No, takže já jsem tam jel s tím cílem prostě pokořit světový rekord GPA ve 110 kilech, který byl v té době 255 kilo. To se povedlo, díky bohu. Kolik si dal, možná, že to někdo nevíjí? Dal jsem 262,5. Jo, což jsem ani v plánu neměl. Já jsem vlastně první boku jsem šel 245, to bylo úplně lehký, pak jsem šel druhým 257,5, tím už jsem překonal světový rekord a už jsem se, dá se říct, chtěl na to vyprdnout, jo, nechtěl jsem jít ani na třetí, protože mě bylo rameno a to, ale všichni do mě hučeli, byl tam i Jirka Karuličík a to, a říkal, běž, já ti tam něco dám, ani jsem nevěděl, kolik tam dál, prostě šel to tam nastavit, no a šel jsem na třetí, vyburcovali mě a šel jsem, no, takže to tam padlo. Překonal jsem i ten svůj limit, co jsem si dal pro letošní jarní sezónu vlastně. Tam jsem si řekl, že si dám 260 někde na závodech a já jsem to překonal ještě o 2,5 kg. No. Takže máš splněno? Vlastně mám splněno. Může to skončit letošní rok? To neskončí. Mám splněno jen pro jarní sezónu. Na podzim samozřejmě chci bohu mistrovství světa, nějaký to Rusko, Evels a chtěl bych tam prostě dát ještě víc. Určitě chtěl bych se přiblížit k 270 kg ve 110 kilech. Jo. To jsou ale obrovské čísla. To už jsou velké čísla, no. Co bylo vlastně, ty se překonáš ale vlastní rekordy, je to tak? Tak, přesně tak, no. Aby jsme možná to přiblížili ještě dalším lidem, druhý největší výkon je za tebou jaký? To záleží, ono těch asociací je víc, jo. Teďka říkám, tyhle ty v GPA, tam byl vlastně světový rekord 255 kg, tam držel nějaký Rusák, toho jsem vlastně vyškrt. V GPCčku tam vlastně držím ve 125, tam držím 255, tam to teďka řešit nebudu a já nevím, ještě 250 kg mám někde, teď nevím v jaký asociaci, sakra. No ale zase budu překonávat vlastně ten svůj, jo, takže já už jsem chtěl teďka překonat třeba v GPCčku, co bylo vlastně mistrovství České republiky a Slovenské republiky, já jsem chtěl překonat světový rekord, ale bohužel se tam světové rekordy neuznávaly, takže už jsem tam jako ani nějak nebojoval, no. Jasně. Ono se to zdá málo, že jo, třeba 2,5 kg navíc nebo 7,5 kg, myslím, že se to zdá málo pro tu takovou tu širokou veřejnost, ale my, co už jsme na nějakým těch hranicích, je každý půl kilo je znát. To mě zná, to, že to se jako překonává, třeba v tréninku. Určitě to ví, že kolikrát máme problém s tím, že si dáš, řeknu třeba 100 kilo, když budu mluvit o mladých klukách, a oni udělají s 90 6 opakování na benchi, ale se 100 už neudělají. Je tam nějaký třeba blok, znáš tohle to vůbec taky? Ale jako neznám, no, protože já si ty maxima, takhle dávám si třeba maxima pak s tím slingshotem, ale s tím to zvednu taky vždycky samozřejmě. A nebo vlastně jenom takový ty polo benče, jo, který si mám spíš jenom na sílu, abych si to obtěžkal. Jo, ale nikdy si nedám váhu, prostě, kterou bych třeba vůbec nezvedl, jo, nebo nevím, ani to jako neskouším, protože je to taky dost nebezpečný kvůli zranění, no. Jo, jo. Jo, ale za rok, minulý rok jsem dával prostě 250 kg, v tuhle tu samou dobu, takže mám nějakých 12,5 kg za rok, což si myslím, že už v tyhle váhách už to je jako hodně velký skok. Jasně, jo? Jasně. Ale já jsem možná mluvil spíš o něčem jiným. Mluvil jsem o tom, že jsou třeba situace, kdy fyzicky bys na to měl mít. Jasně. Protože jak říkám, uděláš s nějakou menší váhou třeba 5-6 opakování, tam powerliftu se to asi nestává, ale u těch kulturistů, kdy uděláš víc opakování, ale o 10 kg víc jenom, třeba už to nedáš. Jo, je tam nějaká psychika, jak se to může, dá zbavit? To může být, může to být psychicky, jo. Může si ten člověk říkat, prostě to nedám, jo, nemám na to, nebo něco takového. Spíš bych postupně, já nevím, přidával váhu, no. Postupně bych přidával váhu a postupně bych v té vyšší váze třeba zvedal víc opakování. Jo, takže pokud někdo nezvedne třeba 100 kg a zvedne třeba 60 10krát,
tak by zkusil třeba najít na 70 a zkusit třeba 10x 70, jo? A pak třeba 80, a pak třeba snižovat. A furt snižovat to opakování. A zvyšovat váhu. Vraťme se ještě k mistrovství Evropy. Ty jsi říkal, že tě pobolívalo rameno. Nebál ses nějakého zranění? Strašil ti to v hlavě někde vzadu? Tak jako jo, ale... víš co, to je vždycky, no, prostě, jo, ale pak tě to tak vybudí, tam bylo jako jí docela lidí a prostě tam byla taková atmosféra, že to vybudí a šel jsem do toho, no. Jo, druhá věc byla to, že já jsem tam absolutně neměl soupeře, protože druhej šampion vlastně nějaký řecký, co tam byl ve 110, tak ten zvednul 80 kg než já, jo. Jo, takže já jsem tam, a druhá největší zvedlá váha, největší z celého šampionátu, byl nějaký Rusák, který dělá trojboj, vážil 150 kg a zvednul 225. Jo, takže já absolutně jsem tam neměl jako nikoho, s kým bych tam mohl bojovat. Takže já jsem šel vyloženě na ten rekord, jo. Tak teď jsem to chtěl říct, ty jsi to odpověděl. Možná právě proto, jestli tě to nemutilo spíš se na to vykašlat, ale ty jsi teďka říkal, že jsi šel po tom rekordu. Že jsi to jako vnitřně to vycítíš možná trošku? Jo, tak jako jo, a hlavně, že jo, přítelkyně, ta do mě učila, říkala 257,5, to vypadá blbě. Umíš to ty esteticky založený, no, že to vypadá blbě a měla pravdu, jako, že jo, taky jsem mohl dát 257,5 a mohl jsem se na to vyprnout, už by tam byl svěťák vlastně novej, ale zase jako dalších 5 kg nahoře, to je úplně zase někde jinde, že jo. A už jsem konečně pokořil tu 60, kterou jsem si dal jako cíl na jaře, ve 110, jo. Bavíme se tady o světových rekordech, všechno, ty jsi světový rekordman ve sportu, nebo respektive disciplíně, kterou dělal snad každý chlap na světě někdy, aspoň si to zkusil. A nemrzí tě to trošku, že ta odezva té veřejnosti, že tě nezvou do novin, do televize, do nový a takový, kdyby jsi udělal světový rekord bodů oštěpem? Tak teďka vyšel minulý týden vyšel článek v celém Královéhradeckém kraji, bylo ve všech deníkách vlastně o mě, jo. Teď mám ještě naplánovaný něco a jako je o to zájem už docela. Takže jo? Zvedá se to a myslím si, že jsem jako hodně motivace pro ty mladý lidi, já to vidím, jako ty odezvy, jo? Chtějí furt radit, furt mi píšou, že prostě motivace jsem pro ně, že mi děkujou, jo? Já ani nevím, jako co pro ně dělám. Jo, že třeba občas ono jim stačí třeba, že jim ukážu něco z toho tréninku, jo, jak se cvičí a tak dále. Jo. A oni nějaký taky jako mají určitý zlepšení postupem doby, díky tomu tréninku. No. Taky se nechováš jak blázen, to je taky důležitý. No, tak. Co si myslíš, že by měl mít splňovat podle tebe nějaký vzor pro jiný lidi, pro mládež třeba, dejme to, jaký by měl se chovat? Určitě by měl být slušnej, pokornej. To je druhá věc a měl by umět prohrávat, jo. To je jako, když někdo neumí prohrávat, tak to je snad nejhorší, co může být, jo. A když ho někdo porazí, tak by měl za ním přijít a říct, byl jsi lepší, gratuluju ti, jo. A ne prostě sklopit uši a utíct někde nebo něco takového, jo. Což dělá hodně lidí. A pomlouvat, jo, což dělá jako hodně lidí a já teďka v poslední době jsem se s tím setkal hodně, s tou závistí a s tím člověk, čím mám větší úspěch, tak já si nemyslím, že to je jenom v powerliftingu, že to je i v kulturistice, jo? Že jsou lidi, prostě, kteří to nesnesou. Jo? Já si myslím, že v kulturistice to je ještě víc, protože ten powerlift je přece jenom čísla, na který se dost těžko vymlouváš. To zvedneš, ale v té kulturistice to je rozhodčí mě viděli jinak, já jsem to lepší, blablabla. Je to tak, no. Ale ten princip, jak ty říkáš, je stejný. No. Každopádně, když dáváš ty příspěvky na ty sítě a takovýhle ty působíš, že si tam jezdíš jako to užívat v podstatě. Jo. To je trošku dovolená. O to je to pak příjemnější, když samozřejmě tam zvedneš ten rekord. Jak to vnímáš, jako tyhle ty soutěže? Tak jasný to Řecko, že jsem si to spojil trošku s dovolenou, když už jsme tam byli, jo, tak to jo, ale trošku mě mrzí, že třeba tady v těch Čechách fakt tady, já kdybych nemusel mít třeba tu nominaci na svět, tak já bych ani třeba na ty závody nešel. Jo, protože já si dám základní pokus a už vím, že jsem vyhrál. Jo. Je to takový, je to blbý, třeba i dneska to tam psal někdo na stránkách, jestli mi není blbý chodit po takových soutěžích, jo. A ty tam musíš teda jako? Na Čechy musím, jo, kvůli nominaci, to je jasný, jo. To tak prostě je to tak daný, no. A je ti to blbý nebo není? Jsme to chodili. Je mi blbý tam jako chodit, no, jako je mi to blbý, no, trošku vůči těm klukům, že jo. Ale musíš. Ale musím, no. No tak to se
Ale když už tam půjdu, tak už si aspoň prostě zvednou nějaký průměr, že jo? Co mám třeba 250 kg. Nepůjdu tam, abych tam zvednul 220 nebo něco takového, jo? Možná si myslím, že by to bylo vlastně o to horší, kdyby tam teda, když už tam musíš jít, abys tam zvednul 220, každý ví, že zvedneš no, 30 kg víc, možná jasně. To je ještě trapnější, že? Právě, ty lidi už prostě s tím počítají, že tam zvednu nějakou raketu a nemůžu tam přijít, ani by mě to, třeba by mě to stačilo i na vítězství, jasně. Že jo? A nemůžu, no. A pro mě by to bylo jako takový ponižující, jako, abych tam zvedal něco malého. Bude se teďka měnit nějaká příprava třeba na ty na to Eagles a takovýhle? Tam chceš mít třeba vrchol nebo je nějaký? Vrchol chci mít v Rusku, jo. Jestli se domluvím na tom Rusku, tak určitě VPRF, to je pro mě úplně taková topka, jo. To je profi vlastně divize a tam prostě chci mít vrchol své sezóny a přípravy celý, no. Jo. Teď si dám měsíc takovou pauzičku, chci udělat takový progres jako do rýsování spíš, třeba schodit 6 kilo a udělat si takovou plážovku, zkusím to, uvidím, jak to bude vypadat a pak začnu přípravu na ten svět už, no. Jak teďka budete vypadat tvůj trénink a suplementace? Teďka si říkáš, že budeš mi louzu, ale až se budeš chystat na ten. Takže teď já to řeknu i s tím teďka, tak teďka budu používat spíš kvalitnější proteiny nebo kvalitnější s větším obsahem bílkovin, jo, tak nějaký hydro 90, dám si tam i nějaký spalovač, nějaký termo, syne, to už všechno mám vlastně a budu spíš držet i trošku dietu, abych vyrysoval, no. A pak vlastně za ten měsíc už začnu s přípravou na ten svět. Zase nasadím věci na sílu, kreatinetylester, Actinox, ten pojedu teďka, ten je super. Říkal jsem, že jsi z hodně objednal poslední dobou Pepu Beefy a tak. Jak se vlastně to novinka? Mě strašně chutnají, jo, já to spíš kupuju kvůli tomu, že mi chutnají, jo, a myslím si, že mi to zabíjí, tak jsou to vlastně nějaký BCAčka, že jo, je to na regeneraci, jo, takže já mám, mě jako chuťově sedějí úplně nejlíp, co je z těch ve všech BCAček, nebo co tam. Ty mluvíš o aminofličkách. No. Já jsem se bavil na Pepti Beef, na nové. Na Beefy, jo, tak ty Beefy používám třeba, když nestíhám jídlo, jo, tak já si třeba vemu 5-10 tabletek, prostě já vím, že mám nějaký příjem bylko, jenom to do sebe kopnu, zapiju to vodou. Myslím si, že to je dobrý na rýsování, beru si to i na noc, jo, že... Dobře, takže kdy je ten termín těch soutěží? První mistrovství světa, což je GPC, je teď 19. září bude, pak je měsíc na to je mistrovství světa WUAP a v listopadu je nějak to VPRF v tom Rusku, no. Tak, no. Takže to si uvidíme tě vlastně v Praze, jak na stánku, tak na soutěži. Jasně, ještě, no, jasný. Tam se to je jasný. Zase. Určitě. A ještě jsem chtěl říct, že 19. srpna budeme pořádat ten Extreme Fit Cup, jo. Ten bude tady v Hradci Králové ve Velké hale. Jo, příští týden budou vycházet propozice, takže vlastně vyjde kompletní pozvánka a všechno. Takže o tom se určitě dočtou jak na stránkách, určitě. Na Facebooku, všude to budeme pálit. A já ti v tuto chvíli děkuju za rozhovor. Taky děkuju, mějte se, čau. Nejsou tam nohy? Nejsou tam nohy, jo. Jedno, ruce, a hlava, míč, tamhle ten. Dobrý. Ať neposloucháme nějaký keci zas, víš. Já tam nechám dovolit. Takže nohy nevidíme. Dobře, tak jdem na to. Jdem na to.